moje vyjádření tentokrát bude velice rychlé, protože my vnímáme tento dokument jako jednu z takových klasických rezortních koncepcí, takže v tomto směru ji podpoříme. Vím, že k té původní koncepci kulturní byly nějaké námitky, připomínky, takže tento dokument by ji měl nahradit, vlastně vychytat ty mouchy a vlastně podle ní by se pak měla řídit kultura, takže v tomto směru to berem tak jako takový běžný bod, který by neměl být asi příliš konfliktní a z tohoto pohledu ho podpoříme. Já si myslím, že je potřeba, aby město mělo tu strategii kultury. Vypracovala Janeta Maclová, vypracovala ji ze vší odpovědností a poměrně dobře si myslím. Ale teď se dělala nová strategie na kraji, on plán, paní Škáchová. Já jsem předseda výboru, nebo byl jsem předseda kulturního výboru na kraji, musím říct, že to je perfektně zpracovaný a bylo by dobře, aby si sedla teďka paní Maclová, naše paní hlavní přes kulturu, paní Štajerová náměstkyně, paní Škáchová a řekli si, co je potřeba doplnit na té stávající koncepci a podle toho i vyčlenit peníze. Ale ta spolupráce s krajem je podle mě správná a paní Škáchová s onplánem by se toho mohli ujmout po předchozím předefinování toho výkonu. Tak já jsem v minulém volebním období měla právě na starost v gesci kulturu a protože mě hodně záleží na tom, aby Hradec měl i určité směřování kultury, tak se mi věnovali docela dost času, někdy o víkendech a po nocích, že jsme zpracovávali vlastně analýzy různé a z toho jsme pak vydedukovali určité cíle. Byla zpracovaná koncepce rozvoje kultury Hradce Králové do roku 2025, myslím, už si nepamatuju. A v podstatě ten materiál byl přijat v roce 2017, myslím v prosinci, 33 zastupiteli a brala jsem to, že je to materiál, který by mělo ctít i nové vedení města a mělo by s ním pracovat. Mělo se vytvářet akční plány pro jednotlivé roky, kde byly by rozpracovány ty jednotlivé úkoly. Beru to, že je to materiál živý, měla tady už fungovat i určitá platforma aktérů kultury, který by samozřejmě pracovali na aktualizaci těch cílů, protože, jak jsem říkala, je to materiál živý a je potřeba prostě se i s odstupem času podívat, jestli ty cíle jsou adekvátní nebo jestli jsme se už neposunuli jinam. Takže já se nebráním aktualizaci, ale mě docela i mrzí, že tady se mluví o nějakých pracovních skupinách, že fungovaly a že jsem nebyla jako jeden z hlavních právě aktérů tohoto plánu, toho strategického dokumentu pozvaná ani na jedno setkání, takže samozřejmě to mrzí a hlavně přeju kultuře v Hradci, aby nabrala i po tom období covidu novou sílu a považuji to za hodně důležité. Koncepce kultury, nově zpracovávaná, je naprosto nezbytná, protože předcházející koncepce kultury vycházela s tím, že hlavním cílem bude hlavní město evropské kultury, což je pro Hradec Králové nereálné v těchto podmínkách, obzvlášť v době koronaviru. Proto jsme zajistili firmu, která zpracovává kulturní strategii také na Královéhradeckém kraji a došlo vlastně k synergii těch našich požadavků v rámci kulturní koncepce a krajských. A je to vlastně naprosto ideální situace, kdy my můžeme si vlastně propojit ty naše záměry. Kromě toho využíváme podklady pro zpracování předcházející koncepce, tudíž ta cena je velice příznivá pro město. My ji vítáme a po konzultaci s naší kolegyní, která pracuje v komisi, tak jsme jednoznačně budeme hlasovat pro. Je to jednoduché. Osobně se domnívám, že kulturní strategie města, protože ji máme ve svém programovém prohlášení, tak je potřeba ji nějakým způsobem zrealizovat. Máme tady nabídku využít vlastně stejný služeb, jako využil krajský úřad. Myslím si, je to firma OUNET, která zpracovala tuto kulturní strategii pro kraj. Má tím pádem relevantní data a není důvodem jaksi odmítnout tuto nabídku, protože ty finance budou výrazně nižší, než bychom to zadávali někomu jinému. Čili ODS toto podporuje a těšíme se na ty výsledky a doufám, že budeme mít možnost ještě tu strategii nějakým způsobem připomínkovat před jejím závěrečným schválením.